Major update už je tady. Pickems jsou zdarma, dostali jsme vizuálně předělaný systém, někam nám zmizely nálepky s kapsulemi a fixnuli molotov. Giveaway je na konci videa. Dneska ráno nám Valve přidalo do hry nový způsob pro Pickems, který nazývají Copenhagen Major Hub. Jak můžeme vidět, tak nyní průběžně uvidíme všechny zápasy. Způsob výběru se trochu změnil. Nově vybíráme dva týmy místo jednoho, co postoupí 3-0. 6 týmů místo 7, co postoupí a 2 týmy místo jednoho, co prohrají 3-0. Velkou změnou je ale to, že nyní si můžete natypovat týmy bez viewer passu, stačí vám pouze Prime Status. Abyste ale dostali minci a souvenir package, tak musíte mít viewer pass zakoupený za 9,5 eura. Po zakoupení dostanete první minci a v hubu se vám odemkne možnost týmových sprejů. Bohužel sticker kapsle zatím nejsou, ale místo tu pro ně je už nachystané. No a na nové stickerky se podíváme po sponzorovi. Sponzorem videa je stránka Silver Skins, kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód Tribe, dostanete navíc 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Naštívením stránky mě hodně podpoříte. Máte zde na výběr z několika platitých metod, jako je bankovní převod, Revolut, PayPal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlený na jejich úvodní stránce. Na Silver můžete dosáhnout pěti úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší a při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. Gabe Follower nám v gamefilech našel tyto stickerky. Ukázal nám i všechny typy rarit. Zde je můžete vidět na podpisu od Donka. Dále také zjistil, že bude nová animace pro otvírání souvenir beden a odhalil nám všechny mince. Martin nám na Twitteru postupně zveřejnil téměř všechny stickerky, které se za chvíli přidají. Saměřte se hlavně na glitter a holo stickerky. Mezi ty nejlepší podle mě patří Estatic, Imperial Esports, Koi, samotné PGL, SO, Eternal Fire, Heroic, Furia, Cloud9, Complexity, Spirit a samozřejmě Navy. Celkově všechny nálepky vypadají hodně dobře. Je taky možné, že se vyskytnou nějaké menší změny, než to valve přidá, ale v aktuálním stavu jsem s tím naprosto spokojen. Schválně mi napište, jaké stickerky se vám líbí nejvíce. Jako jediná gameplay změna tohoto updateu je úprava mechaniky ohně z Molotovu, aby se nestávalo, že jeden hráč mohl vidět skrz oheň a protivník na druhé straně ne. Nezapomeňte se zapojit do měsíční giveawaye za nechání mi komentáře. Více informací máte v popisku. Děkuji mému prvnímu členovi a Safunovi za členství Force. Tady máte další videa, na která byste se mohli podívat. Já vám děkuji za slednutí a zatím. Ahoj!